Nazdar, psychopati. A kdo se to tady válí u bazenosu? Ano, je to Tajda. Tajdíku, co si o tom myslíš? Jak bude dnes? Nice? No bude nice, no bude nice. A já za chvíli se back vrátím a budu s tebou na lehátkosu, ano. Dám si bazenos, budu dělat takzvané zahradní úpravos. Ano, ano, ano. Správně. Základ je vždy si umýt ruce a nejlépe použít dezinfekcion. Což samozřejmě udělám, Tajdo, správně. Můžeš to ještě třeba nějak přiblížit lidem? Jo, ty si trošku ospalí. Nicméně, mám tady roušku pro lábuse, jelikož nemá roušku, vynikající, krásnou, čistou linkou a hlavně pokud teda nebude líný, což asi bude, dá se vyprati. Následně, momento, se připravím mucína, vezmu, pokud teda Liboros A mobilosák nespálil. Mucajs, co si o to myslíš? Mobilosák. Monči. Zavolám na číslo, kde se aktuálně diskutuje. Pokud teda nebude u Liboroska A, co si o to myslíš, Můročko? Ano. A mobilosák ji předám. Včera vlastně Liborosiček A volal, že Viking Goss mu přinesl telefony, zřejmě i zbytek Lovakosu. Já jdu, jo? Čau. A žena dělá svoje práce zahradníké. Typovací soutěž. Majušku, já teda nevím, jestli ho vidíte. Monča již bude back u Liborovska, anebo bude stále v bytě? Aha. Tak to, a to jsem nečekal, že řekne. Čekal bych všechno, ale toto ne. Nicméně, vezmu si užovku, zdravíme špagáty a za chvíli řekne Afinka. Dalas! A jsem hír, nicméně tento Michalos, víc jeho karavanos, je to člověk, který přivezl, musíme 2 metry být, majora Meissnera z letiště. Je to tak? Tak. To si myslím, že bylo vynikající, nařáchlý a Meissneros opět proplul velice klasickým stylem. Egypt a vlastně z letiště. A bezpečná cesta, bohužel, no, já jsem dal takovou tu bezpečnou. Pomaličku. Na pohodu. Tak. Nicméně Michalos je kousíček, neboli před stanovým městečkem. A kdo tady byl před chvílí? Počkej, já tady nemám čepici. Policisté. Večerka. Někoho si odváděli? Nikoho se neodváděli, ale byli tam poměrně docela dlouhou dobu, takže asi tam řešili nějaké věci, jo. Ale nikoho se neodváděli. Dobro, já tady mám roušku, jdu zjistit, jestli teda Liborosiček A nespálil, Monče. Telefon můžeš tipovat, spálil, nespálil. 50 na 50. Já bych dal možná 51, že spálil, vole. nicméně ty tam asi nejdeš. Nejdu, počkám tady, Počkej tady. Yes, of course, vynikající. Takže já si teda ještě malinko tady vezmu si nějaký rukavicose. Nesu tam roušku tomu, víš, Labusovi. Jinak včera jsem mu dal Liborovskovi různé hygienické prostředky, aby si umyl to svoje posrané péro. A dneska udělám zase trošičku na něj takovej, no to není prank. Řeknu mu z prasečí radostí. Prosím tě, Liborosku, Monča je v bytě, má teď novýho nějakýho Slováka, což je pravda. Víš jak, ona nechce asi postraný péro od hoven, ty malej posránku. Takže já se malinko jakoby prankuju. Co si o tom myslíš? Perfektně. Takže taky jsem here, yes? Jo, jo. Yes, of course. Lidé, to jsou náhody, ty vole. Chlapák, který Meissnerosa přivezl, back, vole, z letiště, uno, dos, tres. Nicméně mě právě volal. To byla náhoda. Já jsem najedu a mi volal. Hele, před chvilkou tady byli policisté poměrně dlouho. 2 teda. Vyšli, ale nikoho si neodvedli. Takže uvidíme, proč tady byli, jestli klasiční kontrola. Jinak teda, mám ještě information, to mám pak přečtu, oficiální zprávu. Od pondělka už bude stanové městečko, které bude tímto směrem. Je to vlastně směr Svatá Trojice. Je to pod záštitou města. Bude tam 25 stanů. Vlastně tam budou ty
bez nemoci soustředění, teď nevím, jestli to řeknu správně, kteří můžou mít virus, anebo podezření. Teď abych jako se do toho nezamotal. Nicméně budou tam dostávat stravu, budou tam mít prostě možnost se umýt, nějakou koupelnu, nějaký záchody a tak dále. Nicméně to bude vlastně jakoby hlídaný. A jak jsem říkal, 25 kapacita lidí. Co tady? Můžeme typovat, jestli to byla oficiální kontrola, anebo tady bylo něco, nějaká brikulos. A zda tady vymončí a zda je telefon. A! Co se tady děje? Jo, nebo rozkušu, ale. Není, drhlami. Jo, drhlami. Už je tady, už je tady. Dobrý den. Čau, a prosím, dělej si roušku. Co tady dělali policisté? Hledali. Hledali to. Někoho hledali? Moniku ne. Moniku? Prosím tě, já jsem přinesl akorát Labusovi roušku. Monika je v bytě se Slovákem, milujou se a říkala, že čau, že aspoň, že nemá posraný péro od hoven. Čau, zdravíme Tomína, že nemá posraný péro od hoven, jako ty, a proto je s ním. To mě teda, a ten telefon, jestli máš. Telefon pro ní. Máš? Ale, jo, se Slovákem v tom bytě. Je tady ten, Láďa? Já jsem přijel s roušku, nemá roušku. Jen takhle jsem přijel s roušku, víš, roušku. Hodně telefon, kámo, jestli mě hodíš telefon. Pro ní, jo? No, můžeš. Není zač. Dobrý, tak já si vezmu. Dobrý, stůj, seď. Jo, to je, aha, takhle. Tak, je teda, jak říkám, v bytě, je vysmátá Monča, víš, má nějakého teď Slováka a říkala, že z Liborosa je nablití, že on je furt posraný, jak se posírá, jak má prostě prej až... Hovna za ušima, ne, neposírá se. A naposled tady byl celý posraný v kompletu. Naposled tady byl posraný. On se umyl. Umyl se? Jo. Já jsem teď přinesl jakoby šampóny a všechno, ať se meje. Ty se meje. Jo. To byl každý den. A proč se posírá, ale? Protože jsme měli sračku. Jo. Jenom. Tak když máš sračku, takhle nemusíš se furt posírat. Ale je to jenom jedno. Jo, jednou se posral. A vidíš, a Monča řekla, že je furt posraný, že smrdí hounama, že se pochcává. Počkej, a řeknu ti jednu věc. Ona tady chcela. Chcela? To neřekla, vidíš to? Takže jestli mi dáš jenom telefon, já jsem přijel s roušku a... Já mám ten telefon. Co s tím karavanem vymyslet, Maruško? Nevím. Ty říkáš, že to opraví ten Michal? Nebo praví? To nepůjde, to by spadlo. Počkej. A už si dám roušku, dej mu roušku, já jsem ti přijel s roušku. Roušku máš, pode mě. Co s tím, kámo, co s tím přívěsem do prdele? Nic. Hele, je tam jakoby jeden, který by jakoby sklad za odvoz. Pokud by byl, tak já bych ho prostě, zaplatil bych odvoz, to bych zaplatil já a dal bych sem prostě karavan novej. Tohle to je v prděli. Tohle neodveze nikdo. Ne, tohle by se jinak nechalo. Ten by se třeba postavil příklad, jo? Třeba tady, dopředu, víš? Před to. Hele, on je vohodně lepší než ten, je větší, ale uvidíme, jestli ho někdo dá. Lidé, zkuste někdo, jestli by měl třeba nějaký karaván, jsem ochoten dát odvoz nebo nějakou menší finanční částku. Jedná se, nemusí mít prostě značky, jenom aby tady byl. Tak, jo, nebo dost. Hele! No? Počala smažu mě včera. Kým? Ty jsi no, tak mi to dej? Včera. Co? Ale jsi. No? Kdo? Včera měla. Počkej, nechecej! Měla! A vy jste mě psali ke svátku. Ne. Já to nevěděl. Jsem měla včera. Já to nevěděl, Maruško. Tak já příště si přinesu, co jsi za dárek? Co jsi za dárek? To je jedno. Cigaretky přivezem? No. No, jdeš se mnou, kam jdeš? Ne, nech mi domů. Jo, tak dva metry musíme udržovat. Kurva, mám roušku. Já vím, a dva metry tak. Jak chci něco vyříct? No tak pojď, ona to bude sledovat, můžeš takhle z dálky, to slyší. Moli, má velkého čuráka, ten muzán slovenský. To je všechno? Ona vždy. Já jsem si mluvil s tím Slovákem. Jo. A je spokojený s ní, nadšenej. Tak je, ať se omrdej pořádně. A dělá už to a. To je všechno? Jo. Tak to tady máš, Mončo se Slovákem. A říká, že teda ona prej, on mě říkal, že prej prcá výborně. A kdy platí alimenty.
No. Jsou teď v bytě v závodu míru, kdyby se scháněl. Tak já vím, kde to je. No. Dobrý, tak hele, já takhle jedu. Maruško, přivezu ti dárek. Asi možná snad zítra. No, telefon mám. Mám tě na telefonu nějaký dobáček. Ty jo, kámo, nevím, počkej, vole. Já se musím podívat z dálky, teď už nemám ani musím... 10 metrů ne. No tak stůj, počkej. Drobáček, ty vole. Jak to říká, že se... Jak to říká, a ona, že tady chcela před dveřma a všechno všude. Tak. Já jsem prase, jo. A ať mě nadáváš, tak ti dám 50 korun, chápeš to? Ale dobře. Ať mě nadáváš, ať si ze mě... Ať si ze mě děláš hovno, prdel. Říct něco já? No. Nezapomeň, Jagula ti pomlouvá. Ne já. Maruško, a já ti přivezu za chvilku cigarety. Jo, aspoň? Jo, OK. Díky, no. Tak ale, já se skladím jenom na benzínce. Co děláte? Meissner? Jo. Teď jsem tam delší dobu nebyl. Hele, za chvilku přijedu, Maruško, s cigama, jo? Jo, díky. Aspoň cíga. Aspoň cíga. Takže jsem si trmelé kašpárka vychutnal. A dal jsem mu 50 korun. Ať nežeru. Chudáček maličký. Telefon teda mám. Nicméně Marušce aspoň teda rychlosti, abych nemusel do krámu, koupím vole cigose na benzínose, což je tady vole uno, dvo, tre. A policisti, počkej, koho scháněli? Mě ani neřekli, koho scháněli, vole. Já jsem zase kecal píčoviny. Nicméně jsem si ho trošičku vychutnal. Nejenom docela trošičku, ale... Jo, mě ještě napadlo, že já tady nemám právě... Tady bych třeba hodil aspoň jenom rychlosti kilo, to by mě možná i urychtilo práci. Jestli tady nemá třeba Michalos na rozměně nos. Jak já můžu vědět, že má Maruška na dosky, ty vole, to jako... Jak mě psali, volali mě, Maruška mě volala, Paleťák mě volal a Lábus mě volal, všichni mě psali k svátku. I am back! Tak prosím tě, prej někoho jenom scháněli. Jenom někoho scháněli, jo. Já jsem kecal, že už ani nevím, koho scháněli. Někoho scháněli, mám tady telefon pro Monču, takže jich zavolám. Prosím tě. Já dám stopping a tady se domluvím s Michalosem, jestli nemá nějaký drobakos, abych si rozměnil. Momentos. Lidé, takže poslouchejte dobře. Michalos našel ještě vynikající jednu roušku a sám od sebe dá, což mě teda i děkujeme, ušetřil, 100 Marušce na rozkám. To si myslím, ale za mě, Maruška nikdy nikomu nic špatného neudělala. A jestli si jdeš pravděpodobně videosáky, tak víš, že aktuálně má rozjebaný karavan. Tak, úplně zbytečně kvůli Meissnerovi, vole. Tak jo. Já jsem říkal lidem teda, lidi, pokud byste měli někdo z vás nějaký karavan třeba za nějakou rozumnou cenu, nebo třeba aspoň za odvoz, nemusí mít ani ty značky, jenom aby se to nějak převíz nebo na nějakým nevím, jo. Já si myslím, že jediná Maruška, teď jako vždycky říkám, kdo si to zaslouží, by si to kurva zasloužila, ty vole. Co myslíš? Určitě, minimálně aspoň ten karavan nebo chatičku, tyhle ty ženský, bych jí to přál? Ty vole, to je taky dobrý nápad, čověče. Kdybych něco, a to bych musel vlastně něco postavit, ty vole, kdyby nebyla tady ta action. A nebo jak tam jsou ten jakoby Pamelky a Meissnera tu chatičku, rozložit, ty vole. Rozložit to, dát to na užovku. Ale to jsem se taky říkal, že tam to půjde taky prý za chvíli, tak proč to jako nezrušit? Ty vole, kámo! Neposlal to sem nějak. Tak to je vynikající nápad, os. Počkej, tam už je řev? Ne. Moment lidi, já dám teda stopping. Maruško! Prosím tě, mám tady fanouška, který ti přines pro tebe roušku aspoň stovečku. K narozeninám. Teď tady byl venku. Je to vlastně člověk, který odvezl Meissnera z letiště. Tenhle ten chlapák od... Co? Jo, znám. Znáš ho? Seděli jste spolu? Ne. Takhle. Já ho v roušce pozabát podle očího znám. Odkaď? To bych nepochopil. Ne? Z nějaký posílací party? Jo. Hele, říkám, on tady má vlastně karaván a ten člověk, který vodil z Meissnera z letiště,
Podmos, když přiletěl z Egypta, to je on. Chápe. Chápe. Můžete tě zeptat něco, prosím tě. No. Já jsem vyborozá. Můžete ho somrovat? Už si dostal ode mě, kámo. Už dostal ode mě pajsku, tak jako. Ale, jak chceš, jako. Ale zítra nebudeš mít. Když dáme teď, tak vidítek nebudeš mít. A on ti nepřines baramurák peníze včera? Když mě říkal, že ti přines peníze? Dneska vám přijde, že tady nejde. Ale včera, když ti přines telefon. Telefon, jo. A peníze mě to říkal? Ne, víno mi koupil. Jo. Karavan je docela... My teď řešíme s tím chlapákem, vymýšlíme něco s tím karavanem. Tak to můžu říct, že na vlastní oči ten karavan je teda jako... Rozbitý na sračku. Moc rozbitý. Je rozbitý na sračku. Videu to bylo ještě jako, že něco tam je. A Maruška se nezaslouží! Maruška, ty vole, tady úplně nikomu nic neudělala. A Maruška má rozbitý karavan do píči, kvůli majsterovi a tomu píčusovi. Nikomu s Maruškou životě nic neudělala. Všechno seš tady, je to kolem tebe. A proč to máš rozbitý ty? Je to sere. Chtěl do karavanu spát. Jo, takhle, takže jsi dovolila říct, že ne, a on ti to rozjebal. Celkem je, já si Marušku Liboros, jo. Hele, budu vymýšlet, Maruško, jo. Já se teda stavím dneska už ne, aspoň tady máš k narozkám. Happy birthday, Maruško. Kde půjdete do města? Roušku, jo? Máš tam další roušku, jo? Já nikam nechodím. Vždycky mám roušku. Pozdravujte majstne. Jinak, takovýto stanový městečko bude od pondělí, jak je Svatá Trojice. A bude to pro 25 bezdomovců vlastně stany. Bude tam jídlo zajištěné, všechno. No ale víš jak, kdyby náhodou, víme o tom. Čau Maruško, všechno nejlepší. Kolik tě je roku, kolik tě je? Maruško, 40? No, 38. Vypadáš na 40, užij si to, čau. Tak, co bys chtěl říct Michalo z tomu karavanu? No! Jo! On mě říkal, že to, že ti to dalo ty prachy. No, povídej. No, brutál, jako, když jsem to viděl na vlastní oči, vyloženě, já bych se bál v tom, no až první jdeš, no. No, je to úplně rozbitý lidi, ty vole. To je moc. Taky by je ta kompletní stěna toho karavanu, tak. Ty vole, co to bylo za dobytka, že se to takhle vyvrátil, ty vole, to byl nějaký, vole, yeti? To je možný, vole. To rozsápal vlastně prackama ten člověk. No, asi se dalo. No, asi bo... se snažil, vole. Tak ono to asi třeba, víš co, není to, ono to takový forovější, no, ale stejně, víš jak. Ty vole. No, ale možná ta kůnička, ty vole, tam jak byla Pavelka, tak já si myslím, že jako nějak to rozebrat a přemístit sem. Vymyslím to, ještě se spojím s Alešosem, on má i tranzita možnost. Nicméně, já teda půjdu volat Monče, můžete tipovat ti, jestli se k ní dovolám, jestli bude stále v bytě. A nebo vlastně Michalo si dá svůj karavan. Tak. Výborně. Takže Michal zde parkovat. Já se tady uvolím otrávy. Ano, vy si to prohodíte. Tak a závěros, chce něco říct, Michalos? Jako... Mějte si všichni fajn, dávajte na sebe pozor, mějte si ruce a noste roušky. Tak. Abychom se zbavili co nejdřív tohle svinstva. A hlavně se neposírejte! Unu, dva, tre! Jebej!